Máme tady dneska den D, budou závody, rozhodl jsem se změnit disciplínu, dneska nebude strongman, dneska bude skydiving, dáme pořádný skoky do vody, takže uvidíme, jak mi to půjde. Já dělám si prdel, samozřejmě jsme na mistrovství Evropy, ve strongmanu, v mým milovaném sportu, už se těším, byli jsme si obhlídnout závodní plac, podívat se na jednoručky, kufry, kameny, všechno možné, co tohle z toho obnáší a už jsem nabuzený, je sice na mě ještě brzo, 11 hodin, ale jdeme do toho naplno, takže fanděte, česká síla. 1, 2, 3, 4, 6. To nějaký napolitánky. Je, ty jsi krásně vystřík, jo? Bez něho to by, že... Tak jdeme na to! Znám v životě, pro někam měš osoby, ty posledné pomožka, aby si mohli čistit. Posilňuji se Tajkříkem, na zdraví. První máme kufry, 160 kg teda, teďka tam máme v současné době 130, takže to půjdu zkusit. Jardo, podrž mě pivo. No, dneska by to šlo. Jo, cítíš si dobře? To šlo. Jo, jo, uchop dobrý, kufry vyhovujou, mě vždycky takový pruser, že nikdy nevíš, jaký tam budou kufry, že jo, někdy mají tenký madilka, někdy tlustý, tady do těch se třeba trošku kope, že budou modřiny. Byl jsem čtvrtej, což je celkem dobrý, ale mrdlo mi zase v koleni, takže mám fakt radost, jsem fakt nadšený, ale to nevadí, pokračujeme dál, uvidíme, co to půjde. Bude to trošku ovlivněný, ale budeme servát dál, no, takže doufejme, že to vydrží a jedeme. Máme po jednoručce, zase jako tak, asi na to, jaký to bylo, tak to bylo dobrý, 4 opakování, dělený druhý místo. Bylo to zajímavý, no, bylo to na písku, mě to klouzalo, takže těžký, a jdeme na kartní chůzi, no, tam se budu se snažit. Zavoď hlavou, nedokazuj si tady něco. Kdo jde? Třema. Třema, jo? Třema, jo. Pak jde sandvicky 210 za ty dvě. Okay, okay. Už se to blíží. Ale s tím všetkým spokrotem, odkud za metr? Juba žlupa. Na věce, a to je už jedeme. Tady jsme všeho.
situaci. Já vím, kdo je na své zauče, co své dobré nemění, založil to jednak na park. Ten způsob jednak trošečke volný, že to důžuje. Pojuru, dávaj, dávaj, dávaj! Potom 41,90. Máme po čtvrté disciplíně. Ještě nás čeká jedna. 140-kilový kamen na rameno. Což je samo o sobě dost těžké. Bez vosku tedy. A zranil jsem si při první disciplíně koleno. Na kufrech jsem s tím měl problémy. Vím, co se jedná, že vlastně jedu celý závod na jedné noze. Proto ty výkony jsou takové, jaký jsou. Ale rozhodl jsem se nevzdat a bojovat. Na první místo už to nebude, to už vím teď, ale porvu se o to druhý. Chci to prostě, proto jsem tady přijel. Nebudu se vymlouvat, bolí to sice jak kurva, ale jdeme do toho. A o tom to je, nevymlouvejte se na podmínky, prostě buď něco chceš, anebo nechceš. Nic mezi tím neexistuje. Samozřejmě, že si nenechám urvat nohu, jo, ale trošku přes bolest se jít musí. Takže nevymlouvejte se, že pódium bylo z kopce nebo do kopce, nebo že tam nebylo, nebo že my jsme zvedali dneska jednu ručku na písku. Byla slušná skluzavka, kam výkony byly horší, je na trénováno na mnohem víc, ale prostě je potřeba to přizpůsobit. Takže jdeme do toho, česká síla. Fanděte! Skakanka, o, jezdí tutaj, a ile to jest, nie wiem. To dużo, nieskończenie. Czyli udział w naszym konkursie. Doplňujeme minerály. Słuchajcie, Výborná věc od Totumu. Kostka plazma, už jsem o tom řekl hodně. Se můžete podívat na moje blogy, uvidíte. Tak super věc, abyste nekřečovali. Czuję się w Dąbrowie Górniczej na ulicy Kasprzaka 46 przed 7. Robi czas, uczy podskoki. Uwaga, trzeba oderwać nogi od trampoliny. Zdecydowanie 5 powtórzeń to najlepszy wynik tej konkurencji. Wiesz, na zawodach kulturystycznych, czy gdzieś to buratek, gwiazda wczesnej sceny, nie tylko zdrowa, ale prosi. Mili, kadę leci! Zwróćcie uwagę, że ten ostatni ruch to do 10 berki, to była już siła naprawdę samych rąk, a tam nic nie pomagały nogi. Ręce będzie mieć naprawdę potężne siłę. I znowu dociśnięcie, ale brak stabilizacji. Robert czeka, nie może odgwizdać. Nie może zaliczyć po nim, jeżeli zawodnik nie pokaże. Tak jak w tej chwili. Na palce buzia Roberta. To znaczy, że tyle powtórzeń jest już zaliczone. Czy wyprostuje jeszcze trzeci, ten najmniejszy? Cześć, miejsce drugie. Zapraszam po odbiór. Mamy tam drobną trechlinku, no. Wszyscy musimy do dyscyplin, bo jest to takový dost náročný, no. Very smooth. No dobrze, idzie, dobrze idzie. Nie wiem, ile... Ili, Kadlecik. Czeski bojownik. Mili właśnie napotkał taki kres przed sobą, taką przeszkodę, która poza tej konkurencji nie pozwoli mu pozostawić po sobie tutaj takiej dobrej pasji. Miejsce na podium o kilka centymetrów wyższe. Tylko maszyński, ale w tym miejscu chciałbym... Mamy tutaj koniec. Dozawodziliśmy.
Bylo to krásný. Musím říct, že mi to teda moc nevyšlo, že ten závod byl teda pro mě utrpení od první do poslední disciplíny, protože jsem si na první disciplíně trošičku natrhl lítečko a zase jsem si tím pádem posral to své kolínko, takže teď si asi budu muset trošku oddych. Budu moc dělat jenom ty statické věci, tam mě to naštěstí neomezuje, ale tady to byly samé běhačky, klouzačky, logliftovačky, koulovačky, takže bylo to super. Samozřejmě závody jsou různý, takže netřeba se vymlouvat. Podle mě jsem skončil na děleném druhém místě. Vyhlásili mě teda jako třetího, měli jsme stejně punktou, stejně bodou. Měli jsme v podstatě, nikdo nevyhrál disciplínu, on měl jednu nulu na disciplíně, takže by to mělo být dělený, tak mě vyhlásili na třetím. Mně to nevadí, absolutně mi to nevadí, když tady mám Patrika a Lukáše, takže pojďte za mnou, kluci. Čus, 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 to už to půjde na RedTube. Po závodech jednoduše dopumpovat, jo, prostě. Jedeš, uděláš si pár opáček, ty vole, procítíš to, je to dobrý, ty svaly se prokrví, laktát odejde, všechno úplně na pohodu, ty vole. A takhle si může dávat i výdrže nahoře. A je to cvičení s vlastní vahou vhodný naprosto pro všechny. Super. Ty vole, to urvu, ty vole.